Tak přátelé, padla 20. hodina, no a já tímto zahajuji mimořádné živé vysílání ze Zlatokopecké sněmovny a jako první připravte si svoje tlačítka a já vám řeknu, o čem budeme dneska hlasovat a rozjímat. Budeme rozjímat hlavně o pořadech, které byly včera na Badatelích a předevčírem na ČT24. Takže opět o Štěchovickém pokladu. Já vás všechny tímto zdravím. Nebudu dneska hovořit dlouho, protože je to dost namáhavé, ale chtěl bych vám samozřejmě vysvětlit pár. Prosím vás, jako nevolejte mi, protože já nemůžu samozřejmě teďka jako odpovídat a přijímat hovory, protože za prvý to ještě nevím, jak bych to udělal. I když jsem nad tím už přemýšlel, že by bylo zajímavé, kdyby jsme to udělali v rámci jako tak, jak to dělá dneska vláda a všichni videohovorů, kde byste vlastně v podstatě bych viděl i vaše teda maličkosti, ale v podstatě nejsem odborník, takže na to musím mít vždycky nějaký odborníky, jako je Tomáš Bartu a jeho kamarád z Pelhřimova, a pak teprve můžu přemýšlet nad tím, až se to naučím, jak bych vás teda obšťastnil. Honzík Mudra už je tady, Evžen Ryba je tady taky, přeji hezký večer. Petr Chaloupka, Petře, já tě zdravím a ještě jednou teda dodatečně ti přeju všechno nejlepší jako k dnešnímu svátku, protože dneska mají svátek Petrové, Petrušky a Péťánkové, takže mám několik málo desítek Petrů v přátelích a je jedno ze svých synů Petra, takže pokud se koukáte Petrové, tak tímto vás zdravím. Petře, doufám, že jsem slyšet, vidět, že všechno je zatím v pořádku. Já se podívám tady na vaše zdravice. Petr Kašťák, Michal Holemy, Zdeněk Vol, Tomáš Bártuch, dávám echo, zvuk i obraz, OK. Výborný Tomáši, teď jsem o tobě zrovna hovořil. Margareta Procházková, Tomáš Kněžínek a další a další. Takže, přátelé, Evžene samozřejmě o Frankově manželce a dětech a babice a teda pardon, já jsem teďka, teď jsem to, ale já nebudu zacházet do těchto věcí, protože samozřejmě manželka K.H. Franka po válce, nevím přesně, a kecal bych, protože tak zase daleko jsem nebádal, co se s ní stalo a tak dále. Ale samozřejmě, co se týče Milenky K.H. Franka, tak Milenka K.H. Franka měla český kořeny samozřejmě a když utíkala směr Karlovy Vary a pak se uhla z té kolony jako na Krašov směrem do jedné vesničky, kde bydleli teda její rodiče,
tak sebou vezla truhličku se zlaťákama. Plná truhlička malá, prostě, která byla narvaná zlatýma penízkama. A údajně podle archivních záležitostí tuto truhličku schovala někde za tou vesničkou, kde je jeskyně, kde proudí v létě prostě absolutně ledový vzduch, říká se tomu ledová jeskyně. A my, když jsme tam kdysi pátrali, vyšel o tom článek i teda ve večerní Praze, Štěpán Lutianský byl s náma, nafotil to, tak jsme tam našli rozházený po lese dole velký placatý kameny, kulatý, který teda původně jsme nevěděli, k čemu vlastně, bylo jich tam strašně moc, ne jeden nebo dva nebo 10, 20, ale bylo jich tam strašně moc. Takže ani prostě nikdo nějakým způsobem to nedokázal určit, ale po určitém bádání jakoby a dedukcích jsme zjistili, nebo jsem si prostě vydedukoval, že se tam těžil prostě žula a z té žuly taková ta pískožula, a že se z toho dělaly mlýnský kameny. Ale proč byly takhle rozházený po tom lese bez hladu a skladu, není jasný. Doteďka, no, Beninku jsme samozřejmě teda nenašli, ale za to jsme teda tam narazili na tuhletu raritu. Takže, Evžene, prosím tě, já zjistím, a nebo já si myslím, že když si to zadáš na internet, tak určitě ti vyběhne nějaký věci, co se týče rodiny, K. Franka a tak dále. Já jenom dodám, že byla absolutní škoda, že Franka si nenechali živýho daleko díl, třeba i jako Kleina, který ho teda věznili dlouhou dobu, protože ten prank byl v podstatě ten, který to řídil, ten, který měl přímý rozkazy a pověřoval jenom určitý lidi a určitý těma záležitostma. Takže to je vše k tvému dotazu. Máme tady druhý dotaz, to je pěkný večer, nevíš náhodou něco o tom, jak říkali na celé z historie, že se otevřeli archivy Pusa a že je tam o Štěchovicích. Ono s tím otevřením archivu v USA je to trochu problematický, komplikovaný. Já zatím teda nemám zprávu, že by úplně probadatele otevřeli, ale na požádání, to znamená průvodní dopis a požádání, samozřejmě v angličtině, je možno dostat od nich fotokopie určitých věcí, ale jako ono v Americe je to takový, že se za všechno platí, takže je to docela nákladná, drahá záležitost. On Jára na badatelích řekl, že by měl snahu a že se pokouší o to. Ovšem, každý máme různé cesty, jak se k tomu dostat, nebo jak se aspoň pokusit. A samozřejmě americké archivy, ono i ruské archivy, pozor, možná i ruské archivy jsou daleko lepší než ty americké. Takže Zdeňku, zhruba asi toto. Takže Péťa Chalupka říká, že je to OK a že teda děkuje za přání svátku. Tak, Vašek Patejdl, to je první dotaz, na který jsem vlastně čekal teďka.
Zdravím tak něco o druhé koloně. Takže přátelé, ono je to velice zajímavé, protože Američani, když přijeli pro bezcenných 32 beden, tak těch aut bylo daleko víc a v podstatě ta druhá akce byla před úřadama, protože oni se nechali vlastně zmást a zblbnout tou aktivitou, která tam probíhala. A tomu nasvědčuje vlastně i to, že záměrně americký zpravodajci se ubytovali potom v Alcoronu a předhodili i film, který byl plný fotek z té akce přímo z té Frankovky. Ale ta druhá akce, která probíhala v určitém čase, se odehrávala o zhruba, já nevím, kilometr, 1000 metrů, kilometr od Frankovy štoly a odehrávala se pod takzvaným vagónem. Pod vagónem, kam princ a další a vozili z konopiště bedny a dokonce se i několikrát údajně točili. A v análech a ve zprávách ministerstva vnitra a v těch archívech bylo napsáno, že se tam překládali na koňské povozy a s těma koňskýma povozama se vozili k té Frankově štole, kde se teda ukládali. Pod tím vagónem, když se koukáme směrem dolů, tak já jsem vám před nedávnem dával fotky, kde byla zarostlá studna veprostřed pole. Jinak to pole bylo za války cvičiště a střelnice SS. Normální, kde měli terče, zapíchnutý do země a oni do toho práskali a kulky lítaly přes Dušno, přes Prankovou štolu, nahoru do svahu. A dokonce jedno svědectví právě hovoří o tom, že nějaký feldwebel z Hradištka si šel zastřílet, dvakrát vystřelil, v tom vylezli z rokle zašpinění SSáci, který vůbec neznal, a poslali ho takzvaně do prdele. Řekli mu, že jakmile, ať kouká vypadnou, že se v rokli pracuje, a jakmile se tam objeví, že ho zastřelej. On udal, že nikdy v životě ty SSáky, který tam pracovali, neviděl, že rozhodně nebyli z Hradiška. Což je ve spisech a zaznamenaný. Abych se vrátil k té druhé koloně, takzvaný. Ona to byla v podstatě jedna kolona, ale byla rozdělena. Takže bedny se přivážely z konopiště a určitá část byla připravena jako krycí manévr, kterou Němci dali vlastně do Frankovy štoly. Ohromně to zaminovali, tak dále, nakreslili i plánek a to byla ta maskovací, kamuflovací. Ale pak byly bedny, které se přivážely z konopiště a ty se ukryly na okraji lesa do vykopané díry policajtama z Hradiška. Mě to dlouho nedávalo spát, protože podívejte se, já jsem už po 90. roce, 92 asi tak zhruba, 93, 94,
Byl jsem vlastně v podstatě první, který se dostal do archívu a do věcí kolem Štěchovic a dalších a dalších a dalších. Bylo toho v té době mnoho, zhruba 20, 25 beden od margarínu a od všeho možného, plných plánků, spisů, vyšetřovacích a map a dalších a dalších věcí. Takže samozřejmě nebylo mých možností, abych prostudoval úplně všechno. Ale samozřejmě jsem si takzvaný černý sešit a poznamenával jsem si důležité věci, které byly pro mě a pro tu lokalitu a pro další věci samozřejmě podstatný. Měl jsem ještě tu čest a tu výhodu, že jsem vlastně zastihl při životě lidi, svědky, kteří pracovali za války na přehradě, chodili dušnem, si zkracovali cestu na Třebšín, kde bydleli, a vyprávěli mi někteří o tom, jak pomáhali Američanům, když tahali navijákama bedny z Frankovy štoly nahoru, jak se otevřely dvě bedny a vysypal se obsah na svah, samý papíry, žádný zlato, cennosti a tak dále. Takže furt nám chybělo do 50 asi 6 beden, nějakých 25 až 30 beden. A ty se potom hledali. Proto, pardon. Proto se překopávalo dušno od zhora až dolů. Ovšem Němci udělali, protože už Frankovu štolu měli uzavřenou, založenou a zajištěnou minama, tak si na poslední chvíli, protože jinak každou díru, která na Hradišku byla, kopali samozřejmě vězňové. Nejdřív do roku 1943, tak to byly vlastně pracovní tábor, kde byli i český lidi. Ty kopali vodovody a kanalizaci a další věci. A od roku 1943, když přivezli vězně z Pocemburku, tak začaly tyhle ty výkopy všechny dělat vězni. Takže proč asi si Němci, ale pozor, přijelo nákladní auto, naložili četníky s lopatama, klumpáčema a odvezli je na určité místo, někde na louce, kde vykopali díru, o které se v padatelích mluvilo. Já jsem samozřejmě svým způsobem si myslel, že je odvezli na to konopiště, protože ty informace byly prostě kusí zkreslený a tak dále a byly převzatý. Takže jako jsem si vydedikoval pár věcí a najednou se mi přihlásil svědek, který za války též dělal na přehradě. O Američanech věděl všechno a říká mi, podívej, ty to hledáš blbě. Víš, kde jsou ty bedny? Ty bedny jsou tamhle. Já jsem to pozoroval tady nahoře, jsem byl skovaný v lomu. A byl se mnou ještě pan Mašek a další. A koukali jsme na ty Američany, jak stojí prdelema k tomu lesu a nakládají tam bedny. A pak prostě odprčeli. Nikde žádný policajt, nikde žádný vojáci, nikde nikdo. A já říkám, to není možný, prosím tě, jako
všechno. Tam odvezli předsedčí Prankovky 32 beden a tohle, sice bedny chybějí podle svědectví z konopiště a z toho. Pojď se podívat, já ti ukážu, kde to přesně bylo. My jsme se s chlapama potom, když odjeli, tam byli podívat a tam byla prostě díra, byla vystužená dřevem a odtamtud oni nakládali ty bedny. Takže, přátelé, Američani odvezli jak bezcenné papíry, ale odvezli podle druhého plánku i tu druhou štolu, kde byl ten zbytek. A tím v tom zbytku nebyly žádný výzkumy a takovýhle věci. Právě v těch bednách byly cennosti. A byly tam cennosti z belgického pokladu, možná i z dalších a z dalších, protože svědkyně, která pracovala jako uklízečka na konopišti za války, uvedla, že v jednom sále se tyhle ty věci přebalovaly do jiných beden, ukládaly se do dřevité vaty a že to byly prostě obrazy a cennosti. Takže je jasné, že na Hradiško to přivezli s tímhletím prvním, jakoby s tou vějičkou, kterou dali do jedné štoly, a ty cennosti dali do připravený, vykopaný na rychlo díry, protože věděli, že brzo to někdo odveze. A když byli v Milůzách, v zajateckém táboře, kde se bavili Boden a všichni o tom, jak kopali na úbočí chlumu, cvičné štoly a tak dále, tak to bylo přesně tak, že Aschenbach, který neměl žádnou velkou hodnost, nebyl to žádný specialista na nic. Naopak jsem mluvil s kamarádkou jeho milenky Hodkovou, kterou měl dceru, a staral se dole, když se jde do Malý Rukle, tak na levé straně jsou takový pár, asi 3 nebo 4 velký, a tam on měl vlastně ustájení koně a tam on vegetoval, ten Aschenbach. Podle zpravodajských informací, které jsou ve spisu, do kterého samozřejmě Jára Mareš nemohl nahlídnout, přišli za ním určitá skupina bývalých SS, no a řekli mu, jestli se chce podívat za dcerou do Štěchovic, že mu to umožněj, ale aby podstrčil tenhle ten plánek s tím kopáním a s tou štolou prostě úřadům. Ten plánek byl nabízený. Francouzi ho nabízeli dokonce i našim úřadům. A tak dále, a tak dále. To šlo z ruky do ruky. Nic se chvíli nedělo, až potom najednou se objevilo, že na Hradišťku by měly být prostě uschovány plány a komponenty k výrobě atomové bomby, o čem nakonec psal i novinář Shapiro. Tím se ta aktivita umocnila a okamžitě se toho ujmuli ty Američani. Ovšem při vytěžování těchto věcí to byla velice dobrá v podstatě finta,
protože ta mise měla dva úkoly. Jeden úkol byl vlastně podle plánku otevřít s Aschenbachem jednu štolu, ale skrytě naložit ukryté bedny s cennostma. Takže zpravodajské služby tom hrály tu největší roli. Takže bedny se naložily a byly odvezeny a byly vlastně to, co v nich přesně bylo, bohužel si svědkové vzali do hrobu. Já se můžu jenom domnívat ze spisu, kdy zpravodajská služba vytěžovala tyhle ty lidi a další náležitosti, protože samozřejmě ve spisech je akce Fuchsberg a další aktivity. A ten Klein mě docela mrzí, že když se vrátím k tomu pořadu, který probíhal na ČT24, že z něj udělali vraha a válečného zločince. Přitom ve spisech, který teda nejsou samozřejmě veřejně k mání, se píše o spolupráci vlastně Kleina s naším vlastně v podstatě, jak vznikly při pražském povstání ty akční výbory, tak vzniknul i ve Štěchovicích. A Klein se svým řidičem a radistou první, když opouštěl vlastně lokaci Hradiška, tak zajel na, pak se tomu říkalo Národní výbor, předtím to byl akční výbor, předal plány zaminování Štěchovického mostu a Štěchovické přehrady. Takže se rozloučil se soudružským pozdravem a odjel do americké zóny. Existuje zpráva Červeného kříže, kdy Karaš, Klein, Padoch, Šlamacher a další přešli demarkační čáru do vlastně amerického zajetí. Dokonce je tam psaný bez zavazadel. Bez zavazadel. To znamená bez všeho. A další věci, podrobnosti, o tom bych mohl vykládat prostě celý týden. Ale nemá to cenu. Já jsem chtěl jenom trošku podotknout, že z něj udělali vraha, aby vyvrhele, ale že vraždil v Praze tam a tam a tam. Ovšem je tady záměna s Karašem. Karaš to byl ten, který měl zodpovědnost za poslání tanků z výcvikového prostoru Hradiško na potlačení pražského povstání. Kolona, která neboli pár vozidel, které jelo z Hradiška, skončilo v Lahovicích u mostu, kde byla barikáda a kde se prostě nějakým způsobem vyjednávalo. Ovšem Karaš rozdělil ty proudy taky v Břežanském údolím a to byly ty, který potom prostě došlo k určitým nedopatřením a šarvátkám a tak dále. Klein v podstatě, tak jak je dáno ve výslechách, ve spisech, z výpovědí občanů
který byli za války nějakým způsobem pracovně na Hradišťku, protože tam normálně měli Ausweis a ze Štěchovic chodili elektrikáři, topenáři, až vlastně do Pikovic, na Hradišťko a všude. Takže všichni tyhle ty občani byli samozřejmě vytěžováni. Takže je toho spousty, spousty, spousty a o sobě Kleina. Takže jsou tam určitý nesrovnalosti a protože samozřejmě člověk se dostal k věcem, ke kterým se ještě dneska ani na paměti národa na tomhletom prostě nikdo nedostane, protože tam nejsou. Já jsem spoustu věcí odkoupil od bývalých zpravodajských vysoce postavených důstojníků, který už dneska nežijou. A ke spousta věcem jsem se dostal po určité schůzce všech bezpečnostních složek. To byla kriminální policie, to byla BISKA, vojenské obranné zpravodajství Příbram a ÚOOZ z Brasla. Na této schůzce se tenkrát dohodlo, že veškeré důležité věci budou předány jediné složce, o které teda asi pravděpodobně včera mluvil Jára Mareš ve svém pořadu. Ano, tak to on neví, že ta schůzka proběhla. Já ovšem samozřejmě vím, protože ty informace se mě jakoby bytostně dotýkaly v té době, protože samozřejmě na Hradišku v těch počátečních, kdy Helmut Genzel exceloval, objevovaly se tam různý typy z Norimberka, ze západního Německa, z Rakouska a tak dále, tak povinností zpravodajských služeb by bylo provádět prostě monitoring a tak dále a ta vytěžování a shromažďování údajů, takzvaně. A protože tam byl jenom Helmut Genzel, na protistraně byl jenom Josef Mužík, takže samozřejmě v těch choulostivých věcích se tyto složky obracely na toho, koho nepotřebovali úplně vytěžit a hlídat, jak se říká česky lidově řečeno. Takže jenom abyste pochopili tu podstatu věci. Uvědomte si, že když jsem začínal, bylo tam správně konstatováno v té besedě, že nějaký mužík pátral po nějakém jiném pokladu někde jinde a když prostě se objevil štěchovický poklad, tak hamty, hamty, honem, ať mám místně štamty, se přemístil do Štěchovic. Přátelé, nebylo to tak jednoduché všechno, protože v té době jsme dělali na Rohanově zletě na zámku Sychrov. A to je Drážďanská banka a Rohanovo zlato, takže taky velký poklad. A samozřejmě v součinnosti tam byla spolupráce s Urnou. A asi nějaký kopáč, který přijde a řekne, já tady chci kopat a hledat Rohanovo zlato, bez nějakých povolení, bez nějakých jiných záležitostí, tak by asi těžko na tom Sychrově mohl kopat. Ovšem na Sychrově se končilo opiko, jak se říká, opiko. A protože
skupina, kterou vedl jeden major, který už několikrát vystupoval vlastně i v mých šotech televizních, kdy jsme našli umělý kámen a tak dále, takže jste tam viděli Zbyňu Hýbla. A viděli jste tam i toho určitýho člověka, který teda za urnu ved výkopy na zámku Sychrov. A samozřejmě on měl zkušenosti s tou aktivitou, která probíhala v roce 86 a další na Medníku, kdy pak probíhala akce Omnipol a to velké betonování a tak dále, a tak dále. Tak oni s tou skupinou předtím, než šli na Sychrov, tak se vlastně podíleli na aktivitách na tom Medníku. Já ho budu jmenovat jenom jako Jarda, protože nevím, jestli by si to přál, ale Jarda řekl, hele, tady končíme, máte stejně, je to zbalený, takže tam probíhaly tyhle aktivity a tohleto. A bylo by dobrý, kdyby se toho někdo ujmul. Takže samozřejmě pak proběhly ještě nějaké dodatkové jednání s jinýma členama vlády a tak dále, jako nebudu říkat kým přímo a tak dále. A já jsem se vlastně ze svojí bezpečnostní agenturu AG NOM a se svýma lidma přesunul do lokality Hradištko. Upozorňuji, že jsem v životě na Hradišku nebyl, že jsem vůbec nevěděl, co, která bije. Já jsem ani nevěděl, že existovalo nějaký ohromný území zabraný SS a že tam byly koncentrační tábory a tak dále. Přátelé, tohleto všechno jsem musel vstřebat od roku 1991 až do současné chvíle. Poznat celou tu lokalitu komplexně, to znamená od Hradiška k Benešovu, ohraničenou řekou Vltavou, řekou Sázavou a směr od Benešova na křižovatku na Votice a doprava na Příbram a Sedlčany. Přátelé, navštívil jsem všechny vesnice, které spadaly do zabraného území. Ohromné mapy, kde jsem si postupně zaškrtával jednu vesnici a vesničku po druhé. A všude jsem se snažil získávat informace. Samozřejmě, mezi tím jsem studoval ten archiv ministerstva vnitra plus další archivy a nasával jsem vlastně ty informace. Helmut zatím chodil s ručníčkem po okolí Dušina a vždycky u guláše, to byla hospoda v té době, pan Čech, který uváděl pořad ČT 24, byl na mých padesátinách přímo u tohohle guláše v té restauraci, takže ví, o čem mluvím. Ovšem, samozřejmě Helmut Genzel, který v 91. vydal ten článek Mladé frontě dnes, že do 14 dnů vyzvedne největší poklad s ceností zakopaných teda nedaleko Prahy, tak se vždycky tam šel umýt ruce, ručníček kolem krku a zase odjel, protože byl v té době ubytovaný v Praze. Pak teprve začaly jeho aktivity. Jeho aktivity začaly vlastně v podstatě získáním od plemenářů hotelu mandát. Takže
To byl jeden velký kšeft, víte, jak bývalá plavecká hospoda dopadla, ale to se táhlo vlastně několik let. A do toho spadaly další a další kauzy. Já samozřejmě o svém konkurentovi, jak si, nemůžu mluvit nijak než vlastně dobře. My jsme svým způsobem až po vlastně roce a půl, skoro 2 letech, jsme poprvně se setkali na Hradišku u Cihelny. Podali jsme si ruce u závory a od té doby jsme vlastně v podstatě vytěžovali jeden druhého. A to byly potom letama, jak se to potom vleklo všechno a různě, tak to byla taková zpravodajská hra. Takový ataky prostě už zítra, už pozejtří a už to máme a už to zase nemáme a tak dále. Přátelé, to byla všechno zpravodajská vlastně hra. Ale mezi tím probíhalo to poznávání, jestli ta hra vůbec má cenu, anebo nemá. A protože jsem měl perfektní informace i z druhé strany, to znamená ze strany těch určitých složek, a vzájemně jsme samozřejmě si to doplňovali. To byla akce Davle, akce Hřbitov, Pepa Drabeš, bývalý přísedící u soudu, potom písař Ukrajina na Hradišku, nejdřív byl u Helmuta Genzla, ten ho nasral, podved, nezaplatil. A Pepa Drabeš po mírném přemlouvání, když jsem ho potkal v Dušně, sedal na stranu ne poraženýho, ale svým způsobem vítěze, protože jsem získal do svýho týmu a na svou stranu člověka, který byl opravdu zasvěcený do určitých věcí. To jsme poznali na akci Lázně Teplicích, Ústí nad Labem a tak dále a tak dále, protože on byl ten, který měl, a pozor, on už jsem jezdil jako turista za komunistů toho největšího a nejtvrdšího režimu. A vozil, měl skovaný krumpáč a lopatu a nářadí a snažil se na určitých místech vykopávat ukryté zlato, který si tam SSáci ukryli a jeho vlastně v podstatě svým způsobem jakoby pověřili, aby ho vykopal a nějakým způsobem jim ho buď dopravil, nebo zpeněžil a peníze převedl na její konta. Takže, přátelé, to jsou věci, o kterých se vám nikomu z vás ani nesnělo. Proto když se koukám na tyhle pořady, tak samozřejmě mi jasný, že chtějí, aby ty pořady byly záživný, aby tam bylo určitý nádech senzací a tak dále. A Jára Mareš je badatel, mám ho taky hrozně rád, protože on je takovej knihomol, on prostě si veme ty papíry ze spisů a teďka k ním dolaďuje nějaký věci, ale samozřejmě nemůže, protože nemá ty věci, které třeba mám nebo jsem měl možnost vidět a tak dále, protože nebyly ty složky, které jsou dodneska tajné, nebylo možno kopírovat, bylo možno nahlížet a přečíst si, ale uložit si jenom do hlavy. Takže přátelé, toho za těch 33 let se stalo neskutečné množství, nepřeberné množství. A jak šly léta, tak samozřejmě
fluidum, Kleinovo, který ocení každýho. A já si myslím, že došlo i na Jarouška. Protože badatel je sice hezké slovo, ale vlastně je to svým způsobem hledač. Protože podívejte se, v jeho stranách jste viděli, že už teda je potřeba opustit kauzu Štěchovic, opustit prostě tyhle věci a věnovat se dalším jiným věcem, o který mají lidi zájem. A opět perpetuum mobile jsme ve Štěchovicích a jak v televizi pořadu na ČT24, tak v dalším streamu Jarouška včera v neděli. Takže vidíte, že to fluidum tady existuje a že působí na všechny. Ono existovalo celou dobu. A byl do toho namočený Husák, byl do toho namočený Štrougal, byli do toho namočený prostě všechny potentáti za celou dobu od skončení války, přivezení Kleina a odvezení beden Američanama. Takže o těchto věcech bych mohl vyprávět balady. Ale jen já vím, že je to pravda. Těžko já vám můžu ukazovat to, co je dodneska tajný. Těžko vám můžu o tom samozřejmě, o těch návštěvách a o tom každodenním jednání a věcech vidějí všichni moji spolupracovníci, kteří se vystřídali se mnou v té skupině, od té základní skupiny až do té skupiny, která je dneska. Takže jako oni byli určitým věcem přítomní a tak dále. Ovšem přišel zvrat v nedávné době, kdy vlastně nastaly velké přesuny na UOZ-u. Vidíte, že hlavní činitel, vlastně, který tam tyhle ty skupiny měl nějakým způsobem pod palcem, pan Šlachta, tak dneska zakládá politickou stranu. Já mu přeju, aby se mu zadařilo. Ono víte, jako lidi samozřejmě to berou z takových více hledisek. Je to známá tvář a samozřejmě všechny lidi a tyhle ty šajby, jak se jim lidově řečená mezi lidem českým říká, samozřejmě vědějí hodně. A ono jako to zneužití určitých věcí někdy převládá. Když se podíváte na hromádku, kde bude několik desítek milionů dolarech, a podíváte se na tu druhou stranu, tak budete na velice velkých váhách nebo vážit. Ale pokud budete mít zodpovědnost, jak je vidět u dnešních politiků a u toho ta zodpovědnost, opravdu není, protože kdyby byla zodpovědnost, tak když nutí nás všechny, aby jsme dodržovali něco, co je proti lidskému myšlení, ale už nás prostě všechny tak zblbli, že se snažíme opravdu i ty kraviny, které nemají opodstatnění a logiku dodržovat, tak ono, jako ty peníze jsou asi v tom případě přednější. Po nás potopa. Takže říkám, já jsem trošku odbočil, ale ono to má souvislost samozřejmě, protože jen ten dotyčnej, kterýho jsem jmenoval, ví, o čem mluvím a o co se jedná. Takže o tom to asi je. Takže přátelé, podívejte se, jako
Zázraky nečekejte. Ale všechny tyto věci, které budou ještě následovat a budou třeba i v jiných pořadech a budou třeba na Zoomu a budou prostě na jiných kanálech, jsou věci, které já mám velice dobře naštudovaný, jak se říká. A jediná moje výhoda v současnosti je ta, že se už nechci dopouštět těch chyb, než jsem přišel k tomu poznání, jak to všechno vlastně je, jak vlastně člověk má opravdu postupovat, aby něco objasnil a popřípadě, aby něco našel. Tomhle jako záležitosti štěchovického pokladu, vám tomu říkat pořád poklad, protože část pokladu byla odvezena, ale další část by tam ještě měla být. A zase mám k tomu důvod, a velice pádný důvod, si myslet, že na tom místě, který mám vytipovaný, jsou další věci, které tam byly dovezeny. Ale tohle, o co se jednalo, to znamená o americké komando, skoro 60 beden z konopiště, o tom vlastně byly ty dva pořady a já jsem vám chtěl jenom ozřejmit, že nejsem ten blbej, který samozřejmě o těchto věcech neví vůbec nic. Naopak, a měl jsem ještě tu výhodu těch svědků. Takže nejenom spisy, nejenom prostě papíry, ono to hezky vypadá, já vám taky můžu, že jo, Kerime, jestli koukáš, zdravím tě, Kerim je členem naší skupiny už dlouhý léta, byl s náma na mnoha výpravách, na mnoha aktivitách, bohužel stárnem, a ono jako v našich letech spát v autě a u vojínku už není, když potřebujeme a jsme jim třeba na nohy, jako třeba u Kerima, tak samozřejmě už to není ono. Takže já tě, Kerime, zdravím, pokud koukáš. A samozřejmě ty bys mohl taky vyprávět. Přátelé, já teda se vám trošičku poodhrnul oponku, záclonku a podívám se, jestli teda tady nejsou nějaký prostě další věci. Nakonec tady zrovna koukám, ještě vidím Peťu Chalupku, tak Peťa Chalupka sloužil na Hradišťku v té inkriminované nejhorší době. Pak přišel do Benešova a on sám ví moc dobře, co se dělo na vysokých místech a jak měli prdelky kluci na Hradišku v Kalupu, jak se jim změnil krásný pohodlný život. Že, Peťo? Neříkám vám žádné bludy. Neříkám vám žádný vysněný prostě blbosti. Říkám vám pravdu, přeberte si to, jak chcete, ale já to kdykoliv můžu doložit. Poslední, co bych k tomu dodal, a v čem mám tu největší výhodu, je absolutně perfektní znalost terénu, lokality. Každá změna od dob putání
zlata keltama, až k utání dalšího za krále toho a toho a potom, kdy za Rakouska-Uherska tam byli německý nákladníci. Tak přátelé, proto ty názvy Gottesgab, božský důl, nebo Večbáně, další štola, kterou do dneska nikdo nenašel, tak všechny tyhle ty plány těch starých i novodobých vlastně tom důlních děl ty němečtí nákladníci měli. Oni byli na tohle opravdu fachmani. Takže Němci už dávno věděli, co se tam děje, co tam je, a tak dále, a tak dále, a tak dále. Když se podíváte do ještě tajných spisů, tak zjistíte, že na Hradišku bylo 14 až 15 vrtných souprav, které vyjížděly každý den do okolí provádět geologické vrty. Samozřejmě můžeme si domýšlet uran, něco zlato, další, protože víme, že zlata je tam v okolí, v okolí tolik, že zahraniční firmy by se praly o to, aby ho mohli těžit tím způsobem, tou kyselinou. Proto tak velký odpor obyvatel, který prostě se zuby nechty brání té těžbě. A jestli jste někdo byl u toho tunelu, kdy za komunistů se tam dělal průzkum na zlato, je tam ohromný tunel. Já jsem tam v těch potom v 90. roce, když prostě jsem to navštívil, tak jsem to ještě bylo prostě syrový všechno a dokonce jsem našel ve skladu výbušniny. Prostě ono to smrdí jak mandle. Ty plastický prostě, ty tam jich bylo naskládáno, takže to kluci potom museli odvést, protože ten tunel byl přístupný v podstatě. Tam byla veškerá vzduchotechnika, technika, vozejky, koleje, všechno. Oni, ty firmy, to chtěli teďka využít, že jo? Chtěli s tou těžbou tam prostě začít, ale zatím se jim to nepovedlo zdevastovat další část české kotliny. Tak, přátelé, a to je tisíc a jedna ne pohádek, ale povídek, který bych vám mohl tady v tom svým pořádku, tady není určitě dokonalý, ale povídat každý pondělí třeba 3 hodiny, kdybych na to měl hlasivky. Jednoho krásného dne se opravdu objeví druhý i třetí díl mé knihy, ovšem zatím se to setkalo s tím, že prostě buď chtěli dělat jenom dotisky, nebo si to ten první díl upravili k obrazu svýmu. Mezitím vydalo spousta zasvěcených, kteří shromáždili. Toto shromáždí je vlastně Jára Maneš teďka, ty věci z těch výpovědí Kleina, z těch spisů. A vydali takové ty knížtičky do kapci, já tomu říkám do kapci, kde vlastně v podstatě je to taková určitá slátanina. Jára Maneš včera hovořil o panu Tomisovi.
Pan Tomis byl svým způsobem, protože byl to bývalý policajt, který sloužil Benešově, samozřejmě k určitý aktivity, které tam probíhaly v tom Benešově, protože tam bylo hlavní velitelství SS, tam byl Karas, byla tam Katuška, jo, kde mučili vězně. Gestapo v Benešově bylo pod Táborským nejhorší. Ani v Praze nebylo takový gestapo, jako bylo v Táboře a v Benešově. O tom existují sáhodlouhý spisy a výpovědi a další věci. Takže jako já bych chtěl, aby to moje pokračování, vlastně je to trilogie a první díl je jasný, souhrn určitých záležitostí a osob, který se ke konci války zúčastnili toho plánu ARZ a ukrývali prostě tyto věci. Druhý díl samozřejmě by měl být o mých aktivitách už od toho Sychrova a v podstatě po celém světě, no, mimo Ameriky, Austrálie a jiných těchto zemí, protože soustředil jsem se samozřejmě na Evropu, Bulharsko, Rumunsko, Ukrajina, Německo, Rakousko, Francie, Belgie a Lucembursko. Takže možná, že jsem na nějaký země zapomněl, ale procestoval jsem všude tam, kde jsem měl určitý informace nebo jsem hledal svědky, jsem byl a samozřejmě jsem si doplňoval určitý poznatky, určitý věci. Takže k tomu Tomisovi. Už blahý paměti, protože už je ve větších lovištích a už žádný poklad asi nenajde, ale on sice trošku zmateně vykládal o podzemní fabrice na Štěchovické přehradě, nebo u Štěchovické přehrady, nebo za Štěchovickou přehradou. Přátelé, Jára Mareš začal s vysokým napětím a se sloupama a s elektrárnou a s jezerem připouštěcím a tak dále, tak dále. Je tam spousta věcí zajímavých, který každého badatele a každého hledače v tomhle směru by mohly zajímat. To by samozřejmě mluvil o určitých věcech, který Klein popisoval ve svých výpovědích, jako že řezali skálu laserem a nebo vodním paprskem, a což dneska existuje, samozřejmě tyhle metody, proč by je nemohli v té době už mít Němci, protože Klein tam popisoval, jak dlouho jim trvá x metrů vyřezat tunelu v té skále. Pak je tam svědectví jednoho svědka, který teda viděl, protože na jedné chatě na Sekance byl za války vlastně SSák, který se jmenoval Bezruky, jezdil s Kleinem na bílém koni a měl jednu ruku umělou a černou rukavici. A Klein i ve spisech hovoří o tom, že několik beden nebo něco je ukrytý na soutoku Vltavy ze Sázavou pod jednou chatou. Přátelé, bylo ukryto, ale bohužel je to nenávratně pryč. Z jednoduchého důvodu, protože při rozvolnění, ne covidu, ale v roce 68, 67, 68,
než sem přijeli ruský vojska a když se dotáčel nebo přerušil film u Most u Remagenu, tak tento SSák s manželkou a s dcerou přijeli na Hradištko a byli se podívat na Sekance. On vlastně utek na konci války, ale manželka nebo tenkrát jeho přítelkyně byla Češka a jeho dcera se narodila taky jako Češka, tak vlastně v určitém období od skončení války, když bylo v té dceři zhruba kolem 12-14 let, tak se s ní začal kamarádit jeden chlapec z blízké chaty na Sekance. A byl svědkem několika velice zajímavých událostí. Já jsem si samozřejmě pak určitý věci ověřoval. Zjistil jsem, ne já, ale i jiné složky zjistili, že věc je pravdivá a milý bezruký SSáček si pod tou chatou, kde začínala pískovna, vybral tu skříž a skončilo to neznámo kde. Já jsem samozřejmě pak dohledával určitý věci, to ještě pískovna nesloužila celkově jako skládka komunálního odpadu, takže tam byla i studna, kterou jsem samozřejmě prozkoumával a další věci. Takže kdo půjdete na nedělní nebo sobotní procházku na Hradiško, tak se zastavte určitě na Dobrý papu v restauraci u Petra. A pak se podívejte a běžte po těch cedulí informační na keltské oppidum na Sekance. Dal jsem teďka fotku s těma betonovými schodama a jakousi studánkou v jedné z těch mnoha oppidových vlastně základů, protože když tam byli Keltové, tak vykopali čtverhranou díru a udělali vlastně střechu z kůlů, vevnitř to vyložili kůlama a měli vlastně barák. Takže tam vzniklo, těžko Keltové asi znali beton a dělali si do tohohle toho bývalého keltského jakoby příbytku, tak si dělali betonové schody, že? Takže to je, přátelé, k té Sekance a k těmhle věcem. To je k tomu pořadu, ještě jenom maličko samých, protože to téma je tak široký a je toho, navazuje jedna věc na druhou a různě se to proplejtá, že když vlastně jsem mluvil o tom Tomisovi, tak jsem se od přehrady dostal na Sekanku a ze Sekanky se pomalu a zase dostanu někam jinam. Tak samozřejmě nevím, jestli neskazím Járově radost, ale v tom mým druhým dílu budou určitý věci, co se týče výzkumu ke konci druhé světové války a od toho roku 43, kdy pak Klein při výslechách o nich mluví jako o
keramickým motoru, který šel na stlačený vzduch, a o laseru a o dalších a dalších věcech, které možná dneska jsou překonané, možná jsou překonané, ale možná taky ne, ale jako rarita na to, co Němci už tenkrát měli. By to bylo hezký, jako v té malé rokli to otevřít a vyndat to ven třeba. Protože ten Lixizin existuje, že jo, i když ten název samozřejmě tomu dal Klein, ale Lixizin, umělý pískovec, umělá břidlice, všechno existuje. Našel jsem to pouze já. Takže byly udělané, samozřejmě byly u toho zase určitý složky, byly ve výzkumných ústavech udělané na to rozbory, všechny možné rozbory. A ve všech rozborech se potvrdilo prostě to, co Klein vlastně říkal, že dokážou napodobit skálu, která je neroznatelná od přírodního kamene. A tak dále, a izolační hmoty a materiály a tak dále. Takže přátelé, a to neříkám o gýsu v kámen, kružnice, malý rukli a tak dále. O ta klíč vyšetřovatel si na tom vylámal zuby. Proč? Protože Jára Mareš to řekl dobře, že oni byli povrchní. Určitý věci potom nějakým způsobem, protože už byla v tom vysoká politika, ani je to nebavilo moc. Jako oni dostali krumpáče lopaty, měli tam magnetickou váhu, potom radar, takzvaný SIR, a major Kozel, který tam měl vojáky a policajty a tohle, tak kopali, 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 když tam nic nebylo nebo nebylo vidět, že to... Víte, tam je jíl, který když zasypete svůj výkop, tak za rok vůbec nepoznáte, že jste tam bagrovali. Přesně to, co vidíte na těch fotkách, co jsem vám tam dal. Sice jsem tam bagroval znovu do hloubky 7,5 metru, ale předtím jsem tam bagroval dokonce i, protože to měl pronajatý v té době Helmut Genzel, a potom teda tam došlo k tomu náznaku obecního ohrožení a Helmut mi zakázal tu činnost, no tak já jsem mu zase zakázal to další, že ono se mu to hodilo, protože si mohl odpočinout hlavně finančně, že jo, Jindro, jestli se koukáš na tohle, co říkám teďka, tak moc dobře víš, protože jsi tam hlídal ze psem a karavánku u Frankovy štoly. Takže, když jsme, a to může bagrista potvrdit, znovu vlastně bagrovali ten šlic dlouhý, který tam vidíte, tak tam nebyl po 2 letech, zhruba po 2 letech, náznak toho, že já bych tam vůbec bagroval. Takový je tam jíl a tak se to prostě rychle slehne, že prostě to nepoznáte. Takže ty vojáci a policajti, kteří teda kopali potom dušně dolů a všude možně, nemohli poznat, když kopali do metru, metra a půl, někde samozřejmě podle spisů, ale to bylo v těch dobách jakoby ze začátku, když se kopalo u Rokle, u Lídy, u Studánky a tam dále na poli u Cihelny je to, a dělala se šachta, major Kozel u Cihelny dělal šachtu, která byla 12 metrů hluboko. To je to, kde vidíte na videu, jak tam lezu, jak to prokopem a lezu tam, ono se tam propadne. Přátelé, nade mnou bylo 12,5 metrů tohodle jílu, vevnitř šnělá výdřeva, a protože to bylo v zimě a bylo tam zhruba, bylo tam teploučko, nádherný teplo, to vidíte, jak se z té díry, co jsme prokopli, pařilo. Zajímavý bylo to akorát, co jsem tam našel, a našel jsem tam
německou lahvičku z umělé hmoty s hnědým uzávěrem, s provázkem, a v tom byla tinktura na zranění. To znamená, když jste se škrábli nebo něco, tak jste si to tím prostě, ale to tam mohl hodit některý z vojáků od majora Kozla. Takže, abych se vrátil zpátky od Cihelny k Tomisovi, možná, že Tomis měl v určitých věcech pravdu. On to neměl jenom ze sebe, ale ty nápisy určitý, ale určitý, ne všechny, protože tam studenti geologie samozřejmě zkoumali vlastně ty skály a dělali si tam různé značky. Ale určité věci jsou tam, které nasvědčují německé činnosti a německý prostě práci. Já jsem už ukazoval spoustu fotek z Orlího hnízda, to je takzvaný Gottesgab, božský důl, který je 100 metrů hluboký, má dědičnou odvodňovací štolu a nad ní je štola na těžení, takzvaná štola u Buku. Mockrát, tisíckrát jsem to opakoval, dokonce jsem vám předložil originál nákresy pana profesora v roce 1940, kdy už dělal průzkum tohodle podzemí pro SS. A tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže Tomis v určitých věcech pravdu měl. Co se týče té fabriky, přátelé, zbývají dodělat pouze dvě věci. A než skončím dnešním pořadem, protože už jsem to zase přetáhl, ale musím vám o tom říct. Tak, protože jako víte, já o mrtvých jen dobře nechci tady rozvádět určitý věci a ani o žijících, to znamená o svým konkurentovi a tak dále, tak dále, tak dále. Ale závěrem dnešního, teda živýho streamu, nebo jak se to jmenuje, já se musím napít, bych vám chtěl říct jednu zásadní věc. Nehledě na všechno, co se událo, co je psáno, co je dáno a tak dále za těch 33 let, můj závěr je jednoznačný. Němci se snažili do této lokality soustředit německou tajnou výrobu zázračných zbraní a možná i té atomové bomby. A nemyslete si, že zpravodajské služby americké, britské, francouzské a další o tom nevěděli. Naopak měli docela přesné informace. Protože z vojenského hlediska, přátelé, nemá logiku bombardovat civilní objekty Plzni, Praze, tamhle. Nebyl důvod. Už v té době už nebyl důvod. Protože Němci už prostě byli prdeli, byli v kalupu. Už neměli ani pořádně prostě to do huby, jak se říká česky lidově řečeno. A ta skupina, která se zabývala tímhle, to je ten plán ARLZ a těma dalšíma nařízeníma, protože víte, v těch
pořadech, co vidíte o druhé světové válce a bitva o Berlína, Rudá armáda nedaleko bunkru a Hitler ještě dekoruje Hitlerjugend a tak dále, tak dále. Ale všichni Němci, dneska východní, západní je jedno, všichni mluvili o odvetných zbraních. A přátelé, aby je Litňany, to byl ten komponent hlavní, kde se svým způsobem zkoušeli a vyvíjeli. Ale bylo potřeba to odtamtať, protože to byl cíl letiště Kbely a Avia Letňany. Bylo potřeba to přesunout do podzemí. Takže v tom plánu ALZ bylo jasně. Všechny tunely zabrat pro zbrojní výrobu. Vybudovat zařízení na, jako zkušebny. Samozřejmě k tomu ke všemu, aby tyhle ty věci mohly nějakým způsobem aplikovat, protože jsou to přesuny neskutečného množství materiálů, lidí a dalších věcí. Tak samozřejmě to, víte, dneska se nikdo nepídí po tom, jak to vlastně bylo s těma tunelama, který se vyrábělo, nevyrábělo, kde byly už soustruhy, kde už se pracovalo a tak dále. Každý vám řekne něco úplně jiného. A to bylo první, kdy přišli vlastně Rusové, tak to bylo první, o co jim šlo, protože tam byly švýcarské soustruhy, které byly speciální na. Protože se tam dělali zaměřovací komponenty k létajícím střelám, dělali se tam optiky, třeba v Davelském tunelu a tak dále a tak dále. Pozor, na všechno existují důkazy. Tak vám chci říct jednu věc. Za celou válku tam nespadla jedna jediná bomba. Jediný bombardér, který se vracel z náletu, byl sestřelen se strouně německou stíhačkou. No samozřejmě stíhačka dostala taky záhul, takže spadla u Celetína do Borovic, tam nad Vltavou a rozlámala tam, urazila ty. Vesničani samozřejmě se začali zbíhat, ovšem okamžitě tam bylo SS a gestapo a přiškvařenýho německého letce vezli na káře odtamtať. Uzavřeli celý ten prostor a tak dále. Ovšem pracovnice z přehrady, který dělali celou válku na přehradě a okazovali mi osobně, kam když byl hlášený na přehradě nálet nebo přelet svazů bombardovací a stíhaček, se utíkali vždycky schovat. Oni utíkali vždycky tou rokličkou u přehrady nahoru, jak jsou dneska dílny, a tou rokličkou k tomu, k té trafostanici tam nahoře, a tam byly naskládaný metry výdřevy nebo metry dříví. A oni vždycky za to dříví se skrčili a vyprávěli mi, jak americký stíhač na ně nalítával, že viděli přímo v kabině, jak černý pilot se na ně zubí prostě a takhle mával křídlama, jak jsou posraný a pochcaný prostě nahoře. A nespadla ani jedna bomba. Nepad ani jeden výstřel. Takže další věc, která je na elektrárně ve Štěchovicích, je ohromný atomový bunkr. Nahoře, když chodíte po turistické stezce,
Ono je to tam dneska krásně vyčištěný, je to už oplocený, protože první, kdo tam prostě vlez, jsem byl já a plus no dva příslušníci nějaký složky. A octli jsme se najednou na elektrárně v kantýně. My najednou koukáme a tam složená Coca-Cola, banány, pomeranče. A jsme vůbec nevěděli, jsme tam lezli větracím zvonem, takovýma krásnýma vybetonovanýma různýma stoupačkama. A najednou jsme se octli. Jsme nevěděli, kam lezem. Vůbec. A najednou jsme se octli v atomovém bunkru. Přátelé, plně vybaveném. Diesel agregáty, vzduchotechnika, dozorčí stolek, nad ním mapa ČR nebo okolí Prahy a tak dále, telefony. Je to tam do dneska samozřejmě. Ale o tom nikde zatím nepadlo ani slovo. Takže, shrneme si to. Tunely, Medník, Střelnice, Štěchovická přehrada, atomový bunkr, Malá Lečice u Novýho Knína. Dnes je tam výzkumný ústav, ale Němci tam vybudovali aerodynamický tunel, kde měli zkoušet agregáty V jako Waffen, jo, jako odvetné zbraně, V9, V9 a V10, agregát verze Tung nebo tak nějak A10, který se měli vyrábět právě v té podzemní fabrice. Takže oni neměli jenom tady výcvikový prostor SS, jak se píše v té knížce, všechno to. Oni to měli rozdělený a dovedete si představit, že vlastně ke konci války vozili vězně z Hradiška autobusem se zakrytýma oknama do Malé Lečice, kde oni vyspravovali žulou koryto potoka. Žulou. A přitom žulové lomy byly nejblíže tamhle, jak jsou nad Lišanama, a nebo v Teletíně a tak dále. Takže dovedete si představit, že ke konci války docházel benzín, pohonný motiv, všechno. Přesto oni prostě neskuteční miliardy marek říšských dávali do věcí na Hradišku. Já dokonce vyklízeli, jak je dneska pošta soukromá, vlastně dřív tam bylo řeznictví a na pravé straně jsou dva baráky. V tom jedním baráku, který koupili od lidí, kteří teda umřeli, tak vyklízeli půdu. A zavolali mi, jestli bych nechtěl, že tam mají něco po Němcích a že tomu nerozumějí a jestli bych o to neměl zájem. Tak jsem samozřejmě o to zájem měl a přátelé, to byly takhle silný bifle účetní knihy z Hradiška. A oni, protože oni tomu moc nerozuměli, ale co je upoutalo, proč mi to nabídli, že tam bylo jméno doktor Mengele, 20 milionů říšských marek. Samozřejmě jsem pak začal pátrat, proč, jak, co a tak. Takže pozor, tady jsou spojitosti. A jestli posloucháte někdo z Hrádě a v okolí a znáte to tam, tak víte, kde bylo zdravotní středisko, nebo já nevím, co tam je teďka, tak všechny ty chaty okolo, a jak je Kleinova vila, kde bydlel Klein, všechno, všechny ty chaty, byly zabrané a byly tam ubytované sestry
z tohohle toho střediska, kde měl vládnout doktor Mengele a měli se tam prostě dělat tajný výzkumy. A pokud by se dělali tajný výzkumy na bakteriologický zbraní, na chemický zbraní, tak samozřejmě v koncentračních táborech už si je zkoušel, že jo, po světě mi a tam tak dále. Najednou proč, víte, všichni se zajímáte o Kamlera a tamhle toho a tamhle toho. Ale takovýhle věci vám unikají, že v tomto prostoru se měly a byly plánované ohromné projekty. Takže podívejte se, na co asi by Němci potřebovali aerodynamický tunel. Oni věděli, že potřebují určitý věci rozházet, protože nebyli tak blbí, aby nevěděli, že jsou svým způsobem zpravodajskýma službama sledovaní. Ale ty zase naopak čekali, co Němci tam vyvinou a že jim to potom seberou, že jo. A jak to dopadlo v podstatě? A proto tam nespadla ani jedna bomba a tak dále. A to nejdůležitější, který oni potřebovali, aby do poslední chvíle války bylo uchráněný, tak je to Hradištko. A vlastně ta hranice byla Štěchovický most, nahoře, když se jede na Masečín, tam všude vlastně byla připravená obrana, na slapáku nahoře po okrajích lesa, všude najdete připravenou obranu. Oni potřebovali, aby do posledního okamžiku bylo toto území, malinký území, který by čtyři bombardáky, kdyby tam schodili bomby, tak by z nich udělali karbanátky, zůstalo do poslední chvíle v jejich rukách. Takže oni měli čas na to, aby ty důležité věci, samozřejmě, když viděli potom, že už se to nedokončí, že už ta tajná zbraň se nemůže teda uskutečnit, tak byl aspoň úkol všechno zabezpečit, všechno zakrýt, ukrýt, zamaskovat tak, aby to nikdo nenašel. Takže všechny tyhle věci v podstatě dáváte dohromady z určitých informací, z určitých znalostí v terénu, z určitých vojenských informací a tak dále a tak dále. Proto vlastně oni vykopali protitankový příkop na Třepsíně, protože oni věděli, že to dopadne špatně. Ale měli jistotu v tom, že oni je bombardovat nebudou, protože oni chtějí jedno jediný. Oni chtějí přijít k těm věcem, který se tam od roku 1943 stěhovali z Bodepšat. A s těma vlakama, jenom malý příklad, jak je teda možný, když byly tratě tamhle, možná v Drážďanech, možná někde. Ale přátelé, odjinať se dalo dostat kamkoliv. Protože podívejte se, transport vězňů, který Klein naložil do vlaku Měkenicí na nádraží, jel do Prahy a pak skončil v Olbramovicích, kde ho osvobodili místní teda, protože už bylo vlastně opravdu na poslední dě, tak ho osvobodili a už byl opravdu konec. Takže vidíte, že ten vlak se dostal na ten Benešov a až v podstatě až na Kaplici a dolů na to Rakousko, prostě to bylo všechno v pohodě, průjezdní. Takže ne, že se transport, kde byly naloženy bedny s cennostmi a s různýma věcma dalšíma, nemohl dostat do Benešova na nádrži a potom k Týnci. Dál se dostat nemohl, protože na Borku
končila trať pro velké lokomotivy a už všechno bylo na úzkokolejce. Takže přátelé, aerodynamický tunel, všechny tunely vlakový zabraný pro výrobu, zařízení, které prostě mělo sloužit jako zkušebny na raketové zbraně. A teďka už nám zbývá jenom to doladění. To znamená, Jára Mareš se věnuje určitý stopě, určitým věcem a já se věnuju tomu vlastně svým způsobem i pokladu. A já věřím, že v těch transportech bylo to, o čem se hovoří. I nějaký ty cennosti a tak dále. Zase můžu to svým způsobem určitýma věcma doložit. Takže jde o hodně. Ne, že ve Štěchovicích nic není. Možná, že si někdo řekne, ten mužík je blázen, ale já jsem vám toho dneska tady nastínil tolik, že pokud to neberete jenom prostě ahoj Pepo a tamhle hledači nějaký a tohle a berete to opravdu z hlediska poznání, že mužík není zelený chlapíček, který běhá s krumpáčem a s lopatou po lese a prezentuje se jako největší hledač. Já jsem se ho ze sebe neudělal, to ze mě udělali sdělovací prostředky, že? A potom následně další a další věci, protože to byl přímo boj svým způsobem. Ale na tajných frontách, taky jak se říká česky a lidově řečeno. Takže když si to shrnete, všechny tyhle poznatky a všechny tyhle ty věci. Ustanovka Štěchovice, rok 48-49. Rusáci věděli, proč jdou a proč tam jdou a jak to je, že? Pozor, jsou věci, které jsou už jenom v amerických a britských archívech. Pak jsou věci, které nikdy nebudou zveřejněny, protože jsou v archívech ještě a asi se nikdy neodtajní, protože spousta lidí, kteří je po sametové revoluci samozřejmě přišla do vlád, do vedoucích a jiných funkcí, všude možně, by asi byli neradi, kdyby tyhle ty aktivity se nějakým způsobem objevily na světle boží. Že jo, Ládíku, jestli mě posloucháš, víš, o čem mluvím. Takže přátelé, jedno je jasný, z mýho pohledu a z mýho hlediska a z mými poznatky, Štěchovice není lokalita, která je prázdná. Je plná překvapení. Ale ty překvapení, když nenašli ty a měli peněz jak na sráno, tak ten mužíček po 33 letech musí být už hodně opatrný, protože nemůže dělat to, co dělal dřív. Protože se situace změnila. Změnila se i tam, kde člověk potřeboval, aby se nezměnila. Dneska se zakládají politické strany, takže Štěchovický poklad leží tam, kam ho Němci uložili, až na maličkosti. O těch mluvit nebudu, ale řekl jsem vám pravdu. A taky bych dokázal natočit film jako prostě v Badatelích. A jo, teď jsem se k tomu vlastně dostal, co jsem vám chtěl říct závěrem. Nevím, kolik z vás vidělo, co dávali teďka s tím rakouským hledačem v tom Rakousku, kde teda samozřejmě pátrají ve velkým podzemí po atomových bombě a po raketách a potom. Ale přátelé, všimněte si,
kolik je tam podobností. Jenom jednu třeba uvedu. Střelnice SS. Zvláštní střelnice SS, kde on našel ve 2 metrech protitankové ježky a tohle, tamhle, tuhle. A vemte si, střelnice SS na Medníku, předimenzovaná příjezdová komunikace pro těžký nákladní auta a další a další a další a další věci. Tak přátelé, já vím, nikdo mě třeba rád nemá, já se taky nikomu do postele necpu, ale vemte na to jed, že v tomto území Štěchovickým a Hradišťským se ukrývá neskutečný tajemství. A všechno ostatní, co vidíte, jsou takový rádoby senzace. Oni jsou na papíru, pak se najde tohle, tamhle to, tuhle to, ale nikdo to nedokáže dát do souvislostí a do globálu. A nechci se vytahovat a myslím si, že jsem asi jediný, který tyhle ty věci dokáže dát a ten kruh uzavřít. Takže, přátelé, já se ještě jednou podívám. Tady, jestli samozřejmě dám si bacha na dronaře. Tady Zdeněk Wolf, doufám, že mě dobře poslouchal, protože tady se ptá o těch 2 frontách. Odvozu beden jako, bral bych to jako skvělou kamufláž k zakrytí odvozu beden bez, ano, přesně, takže teď už jsem na to odpověděl, takže Zdeňku, jestli jsi mě dobře poslouchal, tak už jsem ti to vysvětlil. Mirek Sliva říká, že se to hodně seká. Já nevím, musíte to posoudit sami. Ono možná už je to přehlcený, takže už to prostě nezvládá brát. Nevím, kolik vás tam je, ale Michal Krejčík se chtěl zeptat, kde se nyní nachází dokumenty z Frankovy štoly a dá se do nich nahlédnout. Díky za info a co Helmut Genzel, bydlí ještě někde poblíž. Helmut bydlí na Hradišku, přímo v baráku, kde jste viděli u Jary Mareše, že podle svědectví jednoho svědka byly nalezeny zasypané Němci sklepy, který teda na majitel, teda ten oznamovatel, měl aspoň od vnitra vyčištěné sklepy. Tak přátelé, já vám řeknu, co to vlastně je. A jsou to sklepy, které jsou za tím panelovým domem, kde je dneska zdravotní vlastně doktor a bydlí tam i Helmut Genzel. Je to přímo za ním, na tom rohu mezi hospodou a to. Ten pán, který podal tu informaci, je otec hospodskýho hned vedle, který je ještě naživu. Takže samozřejmě jsem ho ke všemu vyslech a tak dále, tak dále. Byl jsem v tom podzemí, viděli jste to u mě na stránkách, když jsem tam dával spoustu fotek, protože tam byla voda, jsme tam lezli, jsme to všechno prozkoumali. Ale nedá se to samozřejmě prozkoumat dál, protože tam, kde stojí dneska u toho rybníka tenhle ten, ta bytovka, tak přátelé, ta je postavená na troskách bývalého pivovaru a lihovaru, který patřil premonstrátům a patřil k zámku. A právě od těchto větraček a od toho sklepa šla chodba pod tím rybníkem, dneska pod mateřskou školkou, až do zámku na Hradišku. Nikdo o ní nevěděl, protože ty sklepy Němci zasypali a zazdili to tam. Takže oni jenom vyčistili sklep a protože se tam
postavila vlastně ta bytovka a zbouralo se tam ty, odvezly se ty sutě a všechno, takže jako zůstal jenom ten sklep. Ale ta chodba se propadla při stavbě mateřské školky, kdy vlastně traktor, který tam bagroval základy a to, tak najednou se kolem propad do vyzděné štoly, která šla z lihovaru do zámku. Nikdo tam nelez, nikdo tam nevlez, protože tam byly nějaký ohořelý trámy a nevím co všechno. Tak to zasypali raději, protože se báli, že tam budou miny a bude to zaminovaný po Němcích. Tak rozkaz zněl od Národního výboru zasypat, zlikvidovat. A od té doby nikdo vlastně v podstatě se o to nezajímal. Až potom samozřejmě já. Takže, přátelé, vše, co jsem vám tomu chtěl říct a co jste viděli na badatelích, tak ke všem těm věcem jsem vám podal patřičné vysvětlení. Jaro, pokud se na mě koukáš, zdravím tě, přeju ti hezký večer. Pokračuj dál, protože mi dáváš návod a jako jitříš moje vzpomínky, které mám uležený pouze v hlavě a bohužel ne nikde jinde. Protože se někdy, co je psáno, to je dáno, znáš to. Takže to je odpověď další vlastně, kterou jsem nechtěně teda trochu rozvedl. Michal Krejčík o těch dokumentech, ty prostě, víš co, spousta archivů dodneska ještě není patřičně rozstříděna. Existuje ještě jedno archivní místo na Hradčanský. Paní ředitelka je velice vstřícná, ovšem dávají se tam věci jenom, které potom, když se odtajnějí, tak se tam do tohohle archivu vkládají. Ale co se týče Štěchovic a tohodle, tak ty určitý věci nejsou tam, tam, tam. Ale pokud by si dal žádanku, myslím si, že by si se měl obrátit teda na archivní zprávu a tam je badatelná a přímo by si řekl, že by si chtěl vidět nějaké věci z takzvaného Štěchovického archivu neboli pokladu a třeba ti bude vyhověno. Ale já jsem to nechtěl nikdy vidět, protože v těch určitých spisech je i akce Černý jezero na Šumavě ve spolupráci se sovětskou, tenkrát kontrarozvědkou. Navazovalo to i na akci Štěchovice, takže to nechci rozvádět, nechci o tom mluvit. A tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže pokud chceš bádat, máš možnost. Podíváme se ještě tady na Michal ještě říká, že mám pravdu o tom, ano, samozřejmě, protože K.H. Frank byl člověk, který byl zasvěcený do těchto věcí, protože byl přímo od Hitlera a byl řízený. A v podstatě další člověk, který vlastně byl, tak to byl Karaš. No a potom se prostě nikdo nepíděl. Všichni se píděli po Kleinovi, protože zase Klein byl odborník ženění. Jo? A on byl nositelem nejvyššího tajemství, protože on byl i vlastně účastník, on byl ve skupině Thule, že on byl účastněn různých pokusů a různých výzkumů. Protože on musel dávat prostředky k určitým věcem, musel dávat lidi, tak dále, k
koncentrační tábor jako takovej ved samozřejmě jiný, ale jemu se líbila třeba Lajny Hostuny manželka, tak byl denním hostem na kávičce, na čajíčku. On prostě plnil požadavky, tak jako plnili požadavky velitele koncentračního tábora, protože si všimněte, ať se podíváme na Richarda, na Radobíl, ať se podíváme na Jánskou, ať se podíváme na Pekelný doly, ať se podíváme do Štěchovic, ať se podíváme i jinde, všude, kde se dělá podzemí a dělalo se podzemí od roku 1943, všude byly nasazováni vězňové z Prosemburku. To taky samo o sobě něco vypovídá samozřejmě. Takže správně Michal Krejčík, oni ho nepotrestali tím, že ho takhle rychle. Oni chtěli udělat veřejnou popravu, veřejnou prostě podívanou, přitom neměli rozřešený spoustu dalších a dalších věcí, co se týče židovského geta, Terezína, Jokla a dalších věcí. Takže víte, já za ty léta toho pátrání a bádání jsem se dostal k věcem, o kterých se vám nikomu ani nesmělo. Jako, takže jsem se dostal ke všem těmhletím hlavním činitelům, pohlavárům. Ano, a každý si na tom svém vlastním písečku samozřejmě přihříval polívčičku. Tak, ano, měli po osvobození všichni makat na uranu a dávat dohromady to, prostě, co nám tady bohužel, jak bratři ty, tak bratři z druhé strany zlikvidovali a zničili. No, co se dá dělat? Doba, všude vždycky je politika. A politika je dneska i v tom covidu. To vidíte, jste zoufalí, jste zoufalcí, vidím, co píšete na Facebookách. Já jsem byl chvíli taky tím jakoby svým způsobem unešen, protože určitý, já mám rád logiku, určitý věci jsou přímo proti mojímu náboženskému, ať jsem nezná Boh, tak proti mému náboženskému přesvědčení. Takže přátelé, podíváme se dál. A on to řekl pan arcibiskup velice dobře, jo, jako o té biologické zbraně. Pozor, jako já se tomu vůbec totiž nesmíju. Já jsem se s panem kardinálem Dukou jako neměl ještě tu čest jako se známy, ale protože ono na každém šprochu pravdy trochu. Takže přátelé, dobře, dobře, Václav Husvarna, jako čemu věříte, nevěříte, je vaše věc, Václave. Já nikomu svoje věci necpu. Mluvilo se o pokladu, já říkám, jak je možné, že vlastně k tím dalším věcem se přidružil i poklad, protože byly připraveny věci na jiné věci. A protože byly připravené a Klein na ně je budoval, podílel se na ně. A pak na konci, úplně na konci, samozřejmě potřebovali někde něco ulejt a skovat a ukrejt, tak ty transporty, které šly všude, to je až neuvěřitelné. Tanky Rudé armády jeli ze severních Čech na Prahu, po polích a po cestě jeli ustupující kolony německých vojsk, plně naloženýma nákladňákama beden, který vlastně v podstatě mohli ještě potom ukrýt v severních Čechách různě. No prostě neskutečný. Rozkaz měl rychle na Prahu, že jo, jo, aby jsme byli první, no tak to tanky mastili prostě. Jak to je přesně v tom filmu Májové květy, nebo já nevím přesně, tak.
hněmá barikáda a tak dále, já nevím, majové květy. Takhle to přesně prostě bylo. To byly prostě zmatky a nikdo si těch Němců nevšímal. A když vidíte na dobových záběrech kolony, které šly do Rokycan, do americké zóny, vidíte, jak tam jezdí SSáci s viskou a s kamelkama, potřásají si ruku s americkýma důstojníkama a znásilněná tisíckrát Němkyně se tam po té silnici plouží s podlitinama v teplákách a v části německé uniformy. Přátelé, oni neměli benzín a ty kolony, které stojí od Ejpovic až ku Praze, ty tam dojeli jak asi na vodu, že jo? Nebo je tam odtlačili. A to byla jenom jedna hlavní ústupová cesta. Těch bylo moře. Vidíte, že od Štěchovic, od Kamíka, od toho další demarkační čára u Čimelic. Na fotkách vidíte jedno auto s technikou vedle druhý, dokonce SSáci a tak dále a Pichler a generál, že jo, a tak dále. Takže, přátelé, vidíte, oni ty šťávičky ještě měli dost, no a když došla potom, to bylo pár jedinců, kteří to nechávali, tamhle stál v lese. Ale jinak vidíte ty kolony, jak prostě i se zbraněma, s kanónama, tanky, všechno to mastilo na Slivenec a na Čimenice. Takže co mi bude někdo vykládat a měnit historii, že neměli to za to a to. Takže naše bratrská spolupráce samozřejmě odsunula Vlasovce. Dneska samozřejmě pan starosta vychvaluje do nebes, ale prostě bojovali s německou armádou, tak to byli Němci, že jo? To je daný. A že se na poslední chvíli obrátili kabát a chtěli pomoct prostě, no, jak by to dopadlo, když Němci měli nahoře nad Bohnicema, nad Trojou, nad Kbelama, jedno dělo vedle druhý. A rozkaz měl rozbombardovat, prostě rozstřílet Prahu, pokud ne, se nepodaří projednat volný průchod do americké zóny. Ovšem objevilo se průzkumné Lavočkin, ruské letadlo a Němci se to zbalili a mastili na druhou stranu. Pozor, jako oni nemastili jenom k Američanům a na Plzeň a na Příbram a tohle. Tady odsaď zase to mastili na Mělník a na Sudety a nahoru na severní Čechy a tak dále. A pak to šlo tou horní cestou kolem Krušných hor. To se děly věci od Mladé Boleslavy na Českou Lípu, na Zahrádky, od Litoměřic, nejdřív tady jakoby na Českou Lípu, pak se uhybali nahoru na Českou Kamenici a tak dále. Přátelé, to byly zmatky nad zmatky. To se dělo, národní hosté, armáda a všechno. Tohle jsem se všechno prošel, všechno jsem zjišťoval, jak to všechno bylo ke konci a na konci té války. Takže to jsou teda, říkám, nikoho nenutím, aby věřil, nevěřil. Jednoho krásného dne se dozvíte pravdu o všem a uvidíte i nálezy. A věřím tomu, že se mi podaří získat finance i na natočení takového dokumentárního filmu, kde vlastně ukážu všechny tyhle ty věci i s odborným komentářem, jak mým, tak i odborníkem na slovo vzatým. Nebudu jmenovat, je to určitý poradce ve věcech archivních a dalších, ale jednoho krásného dne budete rádi, že si pustíte můj dokumentární film. Tak.
Tady vidíte už 33 let a už dlouhý roky. Já budu jmenovat jenom Zdeňku, prosím tě. Dotaz. Chci se tě zeptat, prohlížel jsem si satelitní mapy okolí Štěchovické přehrady a všiml jsem si na kopci nad přehradou to jako nádrž na kopci v lese a od ní k přehradě vede jakoby přečerpávací stanice, pravděpodobně to a tak dále. Já už to nebudu dál rozvádět. Zdeňku, prosím tě, protože tě mám za velice slušného a velkého i odborníka. To je tak hrozně blbá otázka. Pokud se koukáš na všechny moje trémy a na badatele a na další věci, tak víš, že o tom už dlouhodobě mluvíme. Je to přepouštěcí jezero nad Štěchovickou přehradou. Ta podobnost elektrárny Roud nahoru zvýšením kapacity elektrické energie, veliká podobnost s norským závodem na výrobu těžké vody Hydro, takže odpovídám ti na to, protože tě mám rád a příště dávej ve škole pozor, nebo použijeme covidové tyčinky. Tak, jdeme dál. Ještě teda pár dotazů, protože jsem vám to slíbil, že to bude hlavně, že chci dotazy. Josef Čárny. To je opravdu ten pígl. Pod lampou to je největší tma. Němci nebyli hloupí. A kor, ta elita, to se kolem Čechovic motala. Přesně. Teď si, Pepíku, budeme mít brzo svátek, tak ti předem už gratuluju, protože budeme oslavovat. Teď si ty uhodil hřebík na hlavičku. Přesně tak to je. Ještě se teda ptáš tady na životnost toho umělého kamene. Možná má i nepatrné jiné optické vlastnosti než přírodní kámen. Neslo by to nějak využít? Já už jsem se pokoušel, samozřejmě, když jsem udělal ty rozbory, tak nás napadlo, že bychom to mohli používat na stavbách, ale bylo nám řečeno, že komponenty v tom kameni obsažené se vyskytují tak, jsou tak vzácný na těžbu a přírodě, že by se nevyplatilo z toho dělat ani maltu, ani cement, ani. Takže jsem byl zrazen od velkého podnikatelského záměru dělat z toho jakoby stavební komponent, materiál. Co se týče toho druhého, toho pískovce, ten je velice prozaického složení, ale je to vlastně hmota, která se dá použít jakoby proti vlhkosti. To znamená, ten by velké využití i dneska mohl být a myslím si, že vyrábět to ve velkém, jako izolační hmotu proti vlhkosti, tak je k nezaplacení. K nezaplacení. Možná, že už se vyrábí něco podobného, jmenuje se to jinak, je to jiného složení a tohle, ale to je docela jako dobrý nápad zamyslet se nad tím, hlavně Václave Bělický, jestli by se toho nedalo stavebně využít a zneužít. Jestli bychom nepřišli na trh ne s bednama, s obrazama od Rembrandta, a se židovským ukradeným zlatem a s maďarským pokladem, ale že jsme přišli na trh s krásným umělým pískovcem, izolační hmotou proti vlhkosti a bylo by po těch povodních a různě bylo by pomožné, no že? No, tak. Ještě tady mám jeden dotaz, dál to už asi zkoumat nebudu všechny ty dotazy.
zase příště. Martin Mato, dobrý večer. Bylo video od pana Mareše, akce a záběr z roku 89 Omnipol Mední, tajná štátná akce strážená vojakami. Teď tam vrtali, kopali, že tam byla a je nějaká střelba, kdo mohl po armádě pálit. Víte o tom něčeho? Děkujem. Jasně, úplně přesně. Mám zmapovanou celou tu aktivitu a nakonec Jaroušek, který byl se mnou, byl na tom Cikrově a pak teda předtím byl na té akci Medník Omnipol, tak sám to popisoval i tyhle ty věci, jaký se tam dály a střílelo se tam u střelnice, jak je střelnice, tak dneska už je to zlikvidovaný, protože skupina kolem, já říkám kolem pana Vetkýho, to tam zlikvidovala, protože tam kopali šachtu až dolů. A tu kulometnu, to hnízdo kulometní a tu střílnu, ten bunker zlikvidovali. A vystřelilo se na tuhle tu hlídku, která byla u té střelnice, tak se vystřelilo směrem od té poslední chaty před střelnicí. Jestli mě poslouchá syn majitele té chaty, tak určitě ví, o čem se hovořím. Takže oni z kulometu pak začali pálit, rozstříleli mu tam plotu té chaty, začali tam pálit. No, pak tam bylo ještě náznak, koukám, že se nám rozvostřuje kamera. To vůbec nechápu, čím to je, přátelé, ale je vidět, že už musím skončit. Takže ano, Martine, jako vím o tom všechno a i o té střelbě, pak o domácky vyrobených výbušninách a tak dále. Přátelé, mně se rozvostřil tady obraz, nevím jak vám, ale je vidět, že si to říká o tom, abych ukončil dnešní živé vysílání. Takže zase někdy příště. Naschledanou. Myslím si, že jsem byl dneska dost vstřícný, jak k obou dvou pořadům, tak ke svýmu soukromí a ke svým badatelským zážitkům. Mějte se krásně.